Dobrý den, dámy a pánové, já jsem Medojet a tohle je další představení balíku. No a dneska se koukneme na další výtvor, můj osobní výtvor. Další můj osobní výtvor, tak to mělo být po pořadě ty slova. No a tentokrát je to takovej podivnej good. Pohonil jsem. No a tentokrát je to prostě takový podivný šaman a tenhle ten podivný šaman obsahuje vlastně všechny nové šamanské karty, co jsme dostali v tom epickém ti do prdele posraný z agropaladine skurvenej, tak jsem si ulevil. Co jsme dostali v novém rozšíření pro šamana, takže třeba Tunel Troga. Kromě Tunel Troga tu máme ještě tunu dalších epických věcí, jako třeba toho typka Bronzebeard, nějaký Bronzebeard, co prostě zdvojuje Battlecry, takže tu máme spoustu karet, co mají Battlecry a prostě karty s overloadem, nějaký burn a tak. Je to takovej midrange balík, máme tu Healbota, Healbot se velice osvědčil, protože když máte toho Bronzebearda, tak healne za 16, protože Battlecry dvakrát, jo. Defender přidává +2/+2 taunt a tadyhle z toho summonuje 2 totemy, prostě docela epický shit. Dohromady jsem si užil jakože tunu srandy s tím balíkem, no jasně, že jo, ty jsi takovej pochcánek. Já hádám, bych to měl zabít, na druhou stranu mohl bych zahrát tohle. Je tohle to stejně tak nějak dostane pojeb, prostě jestli nedostanu healing totem, spell damage. Tak já budu hrát zatím board control, protože se mi to vyplatí víc, mám Arguse a prostě já bych měl mít lepší late game než tadyhle z agro paladin. Samozřejmě možná se pletu a tohle je nějaký úplně jiný paladin, který ve skutečnosti není tak moc agro, ale podle Lepenoma se dá soudit, že to bude agro paladin. Další Lepenom, v pořádku, takže teď zabiješ tohle, anebo jsi hlupák. Rozhodni se sám. Chytrý člověk. Zácnost. Okay. A myslím, že tohle by teď měla být správná volba, protože my chceme příští kolo hrát Defendera of Arguse. My nechceme overloady, overloadujeme chtít potom, aby jsme to trochu buffli. My nechceme zabít tohle, protože tohle je docela nevýhodný trade. Jestli nezabije ta skart totemika, tak se nám vyplatí zahrát Defendera možná sem, abych to mohl zabít totemem. Možná, uvidíme. Já zahraje něco, co bude potřeba hexnout. V současné chvíli třeba tohle možná bude potřeba hexnout. No, hexnout. Potřeba ani ne. Zabije. Jo, on to zabije, jo. Hustý. Hodně hustý. Ale Knife Juggler je pořád celkem nebezpečný. A máme Troga. No, Trog je celkem fajn. Takže jo. Hádám, že tohle je dobrý. On nevypadá, že by měl late game. Jako podle toho, co zatím hrál samozřejmě. Shit, zahrál jsem Troga na špatnou stranu. Měl být tady, protože budu chtít tontovat tyhle dva. No, bad play. Snad mi zabije ten totem něčím. Asi ne. Když má consecration, tak ho stopro zahraje teda. To si zase musíme říct. Tak co, kámo, máš, prosím tě. Musíš mít neuvěřitelně složitý kolo, věřím tomu, jako jsi agro balík, ty mají vždycky před sebou tunu složitých rozhodnutí. Jako třeba půjdu face tímhle, anebo tady tím? Tady tím půjdeš face, jo? Jo, jo, to je dobrá karta na to jít face. Velice dobrá. Oh, žádný face? Šokující. Fajn. Jo, tohle je sice dobrý, ale... Defender nebo tohle? Když zahraju tohle? Mám stejně všechny karty za 4, že jo? Radši bych měl silnější taunty trošku. Jestli tohle buffnu. Vydat taunt. On by mohl mít buffy, takže budu držet ten board čistý. Jakože úplně čistý. Budu se snažit dostat healing totem, aby mi ty jedné jedničky jakoby nedělaly damage. A to, pokusím se buffnout věci z range consecrationu. No, mám před sebou celkem slušný kus práce prostě. Okej, pane paladin. Jedna jednička, sick. Sick move, bro. A dál? Tadyhle z kartu? Na ní? Něco? Sova. Okej. Okay. Sova není nějak úplně nic, co by mě vyhodilo. Oh, sick. Tohle bude velice dobrý taunt.
Nechci se tady úplně vystavovat na Consecration, ale na druhou stranu. Já to mrdám, že i kdyby zahrál Consecration, tak tyhle karty už si odbyly svoje. Takže v pohodičce si za Consecrationuj, pokud to hraješ. Navíc v agru, jakoby... To je ta nevýhoda. Proti agro paladinovi člověk nikdy neví, jestli má konce... Equality? The fuck? Equality? Aha. To jsem se teda bál, že přijde něco. Páni, dvě karty z Divine Favoru? No kámo! Bože! Fajn. Takže tohle si to dá nějaký náhodný damage, když tady trošku potontím, tak co bych si nepotontil, že jo? Tohle zabiju tady tím. Zabiješ to nebo? Jo, hodný. Jočka, to nic nedělá. Tak jo, totem. Já nemám Bloodlust, takže ty totemy začínají být tak trochu pointless. Vlastně jsem si jenom zablokoval board. Hloupý, no. No ale tak on stejně udělá určitě jedna jedničku, tím pádem tady totem měl být co. Aha, Leroy. Veda. Zajímavé. Ty dáš za 8 do toho totem golema, nebo mi zabiješ ton totem? The fuck? Wow. Zabiják. Ach jo, co to zase bylo. V pohodě, tak já buffnu třeba tyhle ty dva tentokrát. Jo, vypadá dobře. Mám si nějaký další damage. Ano, face, já jsem zapomněl vlastně. Co by to nešlo face, že jo, když to dává úplně naprosto jasný smysl. On nemá karty, takže se s tím ani nemusím nějak úplně srát. Proti agru tenhle balík obvykle docela dost obstojí, protože má tempo docela zajištěný. Tadyhle prostě s Battlecryem a se děje spousta zajímavýho shitu. Dohromady myslím, že poslední dobou se mi docela daří vymýšlet balíky, které jsou sice tak nějak jako retardovaný, ale jako nemyslím si, že prostě tohle je materiál na rank Legendary, stejně jako tam ten stupidní Headhunter, nebo jak jsem tomu říkal. Ale, oh, nice. Mám na to přesně, oh. So good. Dvě karty do mě. Okej. Teď jedna jedničku zabiju tím silence nutým třeba, než by na tom nějak záleželo. A vyhrál jsem, nebo nevím co jiného. Co bys mohl mít, abych nevyhrál tady teďkon? To mi vysvětli. Vůbec nic. Ne, nedám ti wellplayed. Hraješ agro, jdi do prdele. Fajn. Takže se koukneme na decklist. Myslím, že se docela povedl tenhle ten balík. Má to samozřejmě tu nevýhodu, že jsou to dvě synergie. Kde to je, jo? To jsou tady otazníky. Takže máme tu Lightning Bolt, protože je to dobrý burn za hodně levno a zároveň má Overload. Overload je tady jakoby výhoda. Rockbiter Weapon, protože máme Doomhammer, takže od každého jeden kousek. Občas v začátku se vyplatí Rockbiter jen tak. Jedno Abusive Sergeanta, prostě kvůli tomu, že je totemy a občas je potřeba v prvním kole něco zahrát proti agru. Dva Tunnel Trogy, tohle to je právě ta nová karta, která je fakt dobrá, kvůli který se prostě vyplatí hrát Overload. Ono se ani nedá dohromady udělat balík šamanský, kde by jako nebyl Overload. Tím pádem mi přijde, že jako proč ho nehrát a proč si prostě, třeba Lightning Bolt je prostě dobrá karta, moc se nehraje, ale je to dobrá karta a jako občas, když potom zahrajete Doomhammer, který má Overload 2 a tadyhle se dostane útok plus 2, protože to má za každý ten Locklay Crystal a k tomu zahrajete Lightning Bolt za 3, to je něco, co si přidává další útok, tak prostě občas se najde nečekaný burst na tom boardu díky Tunnel Trogovi. Pak máme Flint Tank Totem, samozřejmě prostě mega silná karta, je tu jenom jeden, protože prostě nemáme tu nějaký ty otravný Death Rattle kreatury, skoro žádný, vlastně vůbec žádný. Tak tady máme Totem Golema, bože jasně, že tu máme Totem Golema, co bych si k tomu povídali, má i Overload, takže jako geniální křivka, kterou jsme teď mohli vidět, je Tunnel Trog, Totem Golem a GG. Pak tu máme Hex, protože velký minioni jsou svině, Lightning Storm, protože hodně malých minionů je taky svinstvo, Brand Bronze Beard, protože je tu spousta Battlecryů, že jo, máme tady jednak třeba toho Abusive Sergeanta, takže ten je buffnutý, takže dá něčemu plus 4 útok místo plus 2, což je velice, velice dobré. Ta Scar Totemic udělá 2 totemy místo jednoho, Defender přidá plus 2 a taunt, Azure Drake lízne dvě karty, Healbot léčí za 16, Loateb dává spely plus 10, a Fire Elemental dává 6 damage, takže všechno je to
dost dobrý, protože máme hodně overloadu, tak by byla škoda nezahrát si i toho Unbound Elementála, Fairguard Destroy je prostě hodně solidní karta, která má overload, Rumbling Elemental další synergie s Battlecryem a navíc je výborný, když nejdáte Arguse, tak se z ní stane nějaká 3-7 a to je pro agro prostě jako absolutní stopka, pokud teda nemá z nějakého důvodu equality jako tady pan Paladin. Doomhammer je solidní karta na ukončení hry, obzvlášť s Rockbiterem, ale zároveň díky tomu, že máme Healbota, tak se můžeme léčit třeba, když se nám povede jako léčit se za 16, nebo vidíme, že by se to jako mělo podařit, tak je to velice dobrá karta na board control, protože vám je vlastně jedno, že dostanete třeba za 4 nebo za nějakých 8 klidně v tom kole, protože si to můžete vyhýlovat. Azure Drake si prostě spell power pro náš jeden, vlastně dva, pro naše dva spely se hodí a zároveň card draw, občas dvojitej se taky velice hodí, Latep, prostě solidní Battlecry za 5 man a Fire Elemental prostě typická šamanská karta, která se hrát musí, takže nevím přesně, co by se tady dalo vyměnit, jako jsou tady silný karty, jako třeba Thunderblood Valiant, protože tady samozřejmě jako máme tady totem, máme tadyhle z totemáře, dokonce dvojitýho totemáře občas, takže Thunderblood Valiant by mohl fungovat. Vladla si myslím, že jako tady jste mohli vidět, že jsem měl hromadu minionů, ale většinou to tak fakt nechodí, obvykle člověk tak nějak končí skoro bez minionů, dobí člověka Doomhammerem nebo ho dobí Lightning Bolt, ten je takový midrange balík, já mám vždycky, já když něco postavím, tak je to skoro vždycky midrange balík, protože jsem prostě jaký midrange hráč, no já za to, hádám, že za to můžu, no to je jedno, každopádně tohle je pro dnešek všechno, díky za sledování a někdy příště.